Vážení rodiče, vážení hosté, srdečně vás vítám v obřadní síni Městského úřadu Prachatice, kde jsme se sešli, abychom přivítali do života nejmladší občánky města, kterými jsou Šuman Kristián, Šuman Štěpán, Nachlingerová Lucie, Caunmiller Milan, Vetor Lilien a Dudla Rian. Vážené maminky, vážení tatínkové, vážení rodinní příslušníci, dneska výjimečně částečně mý rodinní příslušníci, vážení hosté, dovolte mi, abych vás pozdravil a všechny, co nejsrdečněji přivítal v této krásné a starobylé obřadní síni při pro vás tak důležité životní události. Hned budu se nechám inspirovat některými myšlenkami Jana Amose Komenského, který je pro nás neustálým pramenem moudrosti. A začal bych citátem. Hle, blahoslavený a šťastný ten, kdo dítky má. Děti jsou největší dar a poklad a nejplnějšího opatrování hodný jsou, protože děti jsou radost. Radost dítěte je něco zvláštního, které dá celé rodině, a to jak rodičům, tak prarodičům, sourozencům i všem příbuzným. Radost je více než drahé dary, radost se nedá vyjádřit materiálně, spokojení s dítěm dítěte, broukání prvního zvuku, prvního pomůcku i první slov. Příchod dítěte do rodiny neznamená radost, ale i povinnosti a výzvu pro rodiče. Výzvu hledání nejvhodnějšího modelu výchovy, výzvu chování a jednání rodičů dětí, který je výkladem svým dětem. Já to trošku zkrátím, aby třeba se mu začal být. Rodiče by měli být seznamovány se zásadami slušného chování, návyky morálky a demokracie. Musí být vedeny ke střídmosti, pozornosti dospělým a starším lidem, pravdomluvnosti vždy a všude, ochotě pomáhat, zdvořilosti, také umění naslouchat, slušně se vyjadřovat a taktně mlčet, když je to nutné. V rodině by měl být dodržován určitý řád a pořádek, protože není pro výchovu dětí nic horšího než nepořádek, improvizace či zmatek. Já jsem hluboce přesvědčen, že vy to dokážete, že vaše děti porostou a ve zdraví vyrostou, holčičky do krásy, kluci v plné síle a všichni pak vaší radosti a společnosti ku prospěchu. Milý Štěpánku, milý Kristiánku, milá Lucinko, milý Milánku, milá Lili, milá Rianko, milí občánci města Prachatice, vítám vás všechny mezi vašimi spoluobčany, mezi těmi, kteří mají toto město rádi a jsou na něj hrdí. Žijte prosím šťastně a spokojeně s námi všemi v tomto krásném městě ve městě Prachatice.
vážení rodiče, na závěr dnešní malé slavnosti bychom si přáli, aby zápis vašeho dítěte do života byl jednou z trvalých vzpomínek životních událostí, ke kterým se vždy rádi vracíme. Ať vaše starost a odpovědnost ve výchově je korunována neplacenou odměnou v podobě dětské lásky, radosti a úsměvu. Ještě jednou, vážení rodiče, vážení rodní příslušníci, já bych se vám chtěl moc poděkovat, že jste přijali naše pozvání, že jste sem mezi nás přišli. To, že občas někdo pláče, je normální věc, já už jsem tady zažil všechny varianty, a takže se obávám možná za ten zkrácený projev, ale to důležité bylo řečeno. Já bych se vám chtěl samozřejmě moc poděkovat i za sebe, i za město Prachatice. Jsem moc rád, že máte odvahu a hlavně úmysl mít děti, je to to nejcennější, co v životě můžete mít, ale je to i mimořádně cenná věc tady pro nás, pro město Prachatice, takže závěrem za mě přeji vám, abyste byli šťastní a hlavně, abyste byli všichni zdraví a vaše děti, aby vám dělali především radost. Vážení rodiče, vážení hosté, srdečně vás vítám v obřadní síni Městského úřadu Prachatice, kde jsme se sešli, abychom přivítali do života nejmladší občánky města, kterými jsou Košatka Marek, Košatka Tomáš, Letrichová Alice, Cimrhandlová Adéla, Ternény Filip a Dojčarová Irena. Dovolte mi, abych vás všechny co nejsrdečně pozdravil, samozřejmě přivítal v této krásné a starobylé obřadní síni při pro vás tak významné životní události. A dovolte mi, abych se hned v úvodu nechal inspirovat některými myšlenkami Jana Amose Komenského, který je pro nás neustálým pramenem moudrosti. A začal bych citátem: Hle, blahoslavený a šťastný ten, kdo dítky má. Děti jsou největší dar a poklad a nejplnější opatrování hodnej samo, protože děti jsou radost. Radost dítěte je něco zvláštního, co je dáno celé rodině, a to jak rodičům, tak prarodičům, sourozencům i všem příbuzným. Radost je více než drahé dary, radost se nedá vyjádřit materiálně, radost je uspokojení z úsměvu dítěte, broukání, prvního zoubku, prvního klůčku i prvních slov. Tento váš poklad, vaše dítě, vám nepřináší žádné hmotné výhody a přesto je vám na jiné drahý.
Pochopitelně by rodiče měli své děti seznamovat se zásadami slušného chování, návyky morálky a demokracie. Musí být vedeny ke střídmosti, pozornosti k dospělým a starším lidem, pravdomluvnosti vždy a všude, ochotě pomáhat, zdvořilosti, také k umění naslouchat, slušně se vyjadřovat a taktně mlčet, když je to nutné. V rodině by měl být dodržován určitý řád a pořádek, protože není pro výchovu dětí nic horšího než nepořádek, improvizace či zmatek. Já jsem hluboce přesvědčen, že vy to dokážete, že vaše děti porostou a ve zdraví vyrostou, holčičky do krásy, kluci v plné síle a všichni pak vaší radosti a společnosti k prospěchu. Milý Marečku, milý Tomášku, milá Alečko, milá Adelko, milý Filipku a milá Jirenko, milí občánci města Prachatice, vítám vás upřímně mezi vašimi spoluobčany, mezi těmi, kteří mají toto město rádi a jsou na něj hrdí. Žijte prosím šťastně a spokojeně společně s námi všemi v tomto našem krásném městě, ve městě Prachatice. Aby zápis vašeho dítěte do života byl jednou z trvalých vzpomínek životních událostí, ke kterým se vy rádi vracíte. Ať vaše starost a odpovědnost ve výchově je korunována neplacenou odměnou v podobě dětské lásky, radosti a úsměvu. Takže ještě jednou za mě, vážení rodiče, vážení hosté, moc bych vám chtěl poděkovat za to, že jste přijali naše pozvání, že jsem mezi nás, kde nás přišli. Máte moc hodné děti, protože to tady můžeme srovnávat, tak na to, jak jsou to malá měnka, tak byly moc hodná, tak doufám, že jsou hodná celé dny. Ale chtěl bych vám ještě jednou popřát, abyste byli hlavně zdraví a šťastní a že vaše děti dělali, že se nevyšívali. Hezký den. Mariánko, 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 má.
maminka. Moje máma a můj táta, tatínek a maminka. Tomu ještě hodné děti, to je naše rodinka. Malé kotě, mňau, mňau, skalo kotě, mňau, mňau, nehaso tě, mňau, mňau, nepáte pání. Ale my jsme kotě, vážení rodiče, vážení hosté, srdečně vás vítám v obřadní síni Městského úřadu Prachatice, kde jsme se sešli, abychom přivítali do života nejmladší občánky města, kterými jsou Sagerová Tamara, Kolář Teodor, Libínský Luboš, Škopková Antonie a Řeřádková Ellen. Dovolte mi, abych vás jménem svým jménem úřadu, který reprezentuji, pozdravil a přivítal tady u nás této krásné a starobylé obřadní síni při tak mimořádné události. A začal bych citátem. Hle, blahoslavený a šťastný ten, kdo dítky máme. Děti jsou největší dar a poklad a nejplnějšího opatrování hodný jsou, protože děti jsou radost. Radost dítěte je něco zvláštního, co je dáno celé rodině, a to jak rodičům, tak prarodičům, sourozencům i všem příbuzným. Radost je více než drahé dary, radost se nedá vyjádřit materiálně, radost je uspokojení s úsměvem dítěte, broukání, prvního zvuku, prvního klučku i prvních slov. Tento váš poklad, vaše dítě, vám nepřináší žádné hutné výhody, a přesto je vám nad jiné drahý. Příchod dítěte do rodiny neznamená jen radost, ale i povinnosti a výzvu pro rodiče. Výzvu hledání nejvhodnějšího modelu výchovy, výzvu chování a jednání rodičů, kteří by měli být příkladem svým dětem. Výzvu oběma rodičům, neboť za výchovu dítěte odpovídají oba rodiče vždy a po celou dobu bývé dítěte. V rodině by měl být dodržován určitý řád a pořádek, protože není pro výchovu dětí nic horšího než nepořádek, improvizace či zmatek. Já jsem hluboce přesvědčen, že vy to dokážete a že vaše děti porostou, ale zdraví vyrostou, holčičky do krásy, kluci v plné síle a všichni pak vaší radosti a společnosti ku prospěchu. Milá Tamarko, milý Teodorku, milý Lubošku, milá Toničko, milá Elenko, milí občánci města Prachatice, vítám vás upřímně mezi vašimi spoluobčany, mezi těmi, kdo mají toto město rádi a jsou na něj hrdí. Žijte prosím šťastně a spokojeně společně s námi všemi v tomto našem krásném městě, to je městě Prachatice. Thank you.
maminko podepsat na mě. Na závěr naší malé slavnosti bychom si přáli, aby zápis vašeho dítěte do života byl jednou z trvalých vzpomínek životních událostí, ke kterým se vždy rád vracíme. Ať vaše starost a odpovědnost ve výchově je korunována neplacnou odměnou v podobě dětské lásky, radosti a úsměvu. Vážení rodiče, aby vám chtěl ještě jednou také moc poděkovat, že jste přijali naše pozvání. Máte krásné děti, tak to je ještě na závěr jednou, ať vám naše děti dělají nejvíc radosti, ale naše všichni šťastně zdraví a vám přijde si děti dnešního dne krásně.